Tak čau, já vás vítám u dalšího dílu. Dneska si společně připravíme suprový králičí ragu, tomu budou bramborový noky a nahoru trošku strouhanýho parmazánu. Tak můžeme se teda připravit toho králíka. Takže já jsem se tady takhle vybalil, trošku jsem z toho seříznul ten přebytečný tuk, co tam byl. On přece jenom zas tak tučný maso to není. Takže já se ho teďka ukořením takhle na talíři pěkně. Takže ho jenom opepřím a osolím. Je dobré to používat takhle, zrovna tady na ten recept nějaký to hrudí nebo prostě zbytek třeba masa z té kostry, co vám zbyde. Takový ty stehna, to bych nechal něco jiného. Tady na to budou prostě stačit takhle. Tak ostrá. Takže já to takhle pěkně z obou stran osolím a opepřím. Mám tady připravený taky česnek a trošku rozmarínu. Samozřejmě skvělá bylinka. Málo která se hodí ke králíkovi tak jako rozmarín. Takže já to takhle jenom osolím. Tak, vezmu si takhle kousek alobalu. Dám to asi na dvakrát, toho králíka tam takhle pěkně dám. Můžu tam rovnou přidat takhle větvičku toho rozmarínu, který nám to krásně provoní. Dám tam takhle i ten česnek. Tak ještě tam můžeme dát takhle klidně. Já to doma je zabalíme. Jo, tady takhle to dáme pěkně do trouby, vždycky upíct, vždycky do měka. Takže já udělám ještě to, ten druhý balíček, tu druhou část toho masa. Takže to tam takhle můžeme pěkně dát. Dáme tam takhle hezky zbytek toho rozmarínu, ten česnek, stane krásnou vůni. Zabalíme to. Přehrál jsem si troubu na nějakých 150-160 stupňů. No, radši nějaká trošku nižší teplota a necháme to tam hezky upíct do měka. Takže já bych to viděl takovou klidně hodinku a půl. A pak budeme pokračovat dál. Tak toho králíka už máme upečenýho. Já jsem ho vyndal, než nám vystydne, než to můžeme obrat to maso, tak bychom si připravili to těsto na ty bramborové noky. Takže já jsem si uvařil brambory, nechal jsem je vystydnout, oloupal jsem je, nastruhal jsem je hezky takhle najemno. Takže teďka tam do nich přidáme jedno vajíčko. Já mám zhruba nějakých, nevím, necelý kilo brambor. Takže jedno vajíčko. Já se na to nejdřív asi vezmu žíci a pak už má do toho půjdu rukou. Takže takhle jedno vajíčko. Rovnou to těsto můžeme osolit. No přece jenom ty brambory snesou docela dost. Tý soli, tak super. A hladkou mouku. Nedá se říct úplně přesně kolik, myslím, že by tam mělo nakonec přijít zhruba nějakých 150-200 gramů. A to tam budu radši dávat postupně. Mou z toho vypracujeme hezký těsto. Tak, dobrý, žíce se už posloužila. Myslím, že z toho můžeme klidně hodit na to prkínko a máme to hezky zamíchat rukou. Krábnu, si tam dám ještě trošku mouky. Já prostě vypracujeme z toho opravdu hezký těsto. Takže to těsto už jsme si pěkně vyválili, už se nám vůbec nelepí, takže teďka se akorát takhle vždycky kus toho těsta vezmeme, takhle z toho prostě uvalíme takovýhle špalíček a normálně takhle vždycky nožem můžeme si to klidně přepulit. Uděláme takovýhle hezký noky. No, zhruba takhle velký asi. Dáme je bokem, uděláme to takhle z celého toho těsta. Pak je můžeme dát už pomalu vařit. Tak vidíte, že už teda se nám pěkně vaří voda na ty noky.
To znamená, já jich tam teďka pár hodím, nebudu tam dávat všechny, jenom tak prostě na tu jednu porci, takže tam takhle pěkně postupně dám. Je důležité, aby se ta voda plně nevařila, aby to nějak nebublalo, prostě jenom tak hezky pozvolna. Necháme je tam vařit, dokud nevyplavou. Myslím si, že to bude fakt super. Ještě pár. Tak. Já myslím, že takhle to bude stačit. Jo, odhadem to bude trvat nějaký, nevím, 4-5 minutek. Teď se jenom ty brambory jsou uvařený, takže jenom o to, aby se nám tam trošku jako provařila ta mouka. Takže máme tam poslední várku těch noků. Tady vidíte zatím, co jsme už si vyndali. Myslím si, vypadají moc pěkně. Takže počkáme, až se nám dodělají ty poslední a můžeme už se pomalu vrhnout na přípravu toho samotného ragu. Tak, noky už máme hotový, můžeme jít na to ragu. Takže já jsem si rozehrál tu pánvičku takhle. Dáme tam trochu másla. A teďka, nakrájil jsem si takhle pěkně základ kořenovou zeleninu. To znamená, je tam trošku petržele, trošku normálního celeru, řapíkatýho, kousek mrkve a trošku červený cibulky. A dál tady mám ještě takové trochu slaniny. Jo, takže já to tam takhle všechno pěkně dám. Tohleto množství si myslím, že bude úplně ideální tak na nějakou jednu trochu větší porci. Takže to pěkně hezky orestujeme. Jo, můžeme klidně na nějakém trošku větším ohni, aby jsme to měli hezky tak jako do zlata trochu. Takže to pěkně takhle orestujeme. Já jsem si mezi tím připravil takhle trošku vlastně jakoby velouté, jo, což je v podstatě jakoby kuřecí vývar, který je zalitej máslovou výškou. Je to úplně jednoduchý, přece jenom chceme, aby to opravdu pak mělo jakoby konzistenci takového ragu, aby to bylo trošku hustší. Takže to musíme něčím taky zaustit, dalo by se to samozřejmě pak třeba celý zaprášit jako moukou a prostě to rovnou zalejt trochu nějakého vývaru. Efekt by byl úplně stejný, jenom to má tu nevýhodu, že pak se to musí samozřejmě díl provařovat, že když tam dáme tu syrovou mouku, takhle už to máme hezky ty máslový jížce a už to máme s tím provařený, takže tam to mám pak jenom kousek trochu nalém. Jo, takže hezky takhle prostě tu zeleninku restujeme. Mezitím teda jsem se taky už nastrouhal trošku parmazánu, kterým to pak ve finále hezky posypem. Tak já myslím, že zeleninka už se nám hezky dělá. Já bych tam klidně asi přidal už trošku toho králičího masa. Jo, pěkně jsem si to obral, voní hezky potom česneku, potom rozmarínu, takže ho tam dáme takhle zhruba na tu jednu porci. A chceme, aby to ragu mělo takovou jakoby výraznější trošku chuť. Dobrý, se to nějaká kostička, není, je to v pohodě všechno. Chceme, aby to ragu mělo trošku nějakou výraznější chuť. Takže já to podleju bílým vínem. Ne moc, jo, necelou prostě decku, že ani to ne, tak půlku. Necháme to prostě hezky odpařit. Jo, to víno nám z toho pěkně ze dna tý pánve nám odvaří ty připečený šťávy z té zeleniny. Hezky se to dostane pak ta chuť do toho celého vlastně jídla. Takže to necháme pěkně vypařit. Tak, samozřejmě to taky osolíme a opepříme. Super. Jo, jakmile je to víno dobře odpařený, tak to poznáte, takže prostě už z toho jakoby není cítit žádná taková ta pachuť toho alkoholu nebo taková ta kyselost. Já to jenom trošku proházím. Super.
No a pomalu už tam můžeme dát teda trošku toho velouté. No, takže jak jsem říkal, je to prostě kuřecí vývar s máslovou jížkou, který nám prostě toho udělá takovou konzistenci trošku jakoby tekutější, že jo, trošku nám to zahustí, aby to opravdu připomínalo nějaký pěkný ragu. Nemusíme to tam provářet nějak extra dlouho. Jo, vidíte, že se nám to jakoby hezky spojilo do takový jednotný prostě takovýho jednotného ragu hezky. Teďka je to takový hodně bohatší, jakoby bohatší po tom másle, po té mouce, po tom vývaru, takže já to malinko jenom takhle hezky zjemním, trošku tomu hodím takový jakoby říz. Vždycky je fajn, když tam hraje nějaký jakoby kontrast do toho, takže trošku takhle citronový šťávy. No já myslím, že nadešel čas tam už přihodit ty noky. Je zhruba takhle. Hezky to prohodím. Mám už teda připravený ten sýr. Teď si nakrájím petrželku, kterou to hezky dokončím. To bylo pěkně zelený, dá tomu superovou chuť. A můžeme už to jít teda pomalu servírovat. Tak jo, tak máme to hezky tak naservírovaný. Dal jsem tam teda na vrch trošku toho strouhaného parmazánu. Takže já vám asi popřeju dobrou chuť. Tak fajn, máme to také naservírovaný, vypadá to fakt pěkně, už se na to úplně těším, určitě si to taky zkuste, vidíte, že na tom v podstatě nic není, je to celkem jednoduchý, když vám zbyde prostě nějaký králičí skelet, tak ho hezky upečte, oberte z toho to maso, tomu bramborový noky, kořenová zelenina, parmazán, myslím, že úplně super, takže vám přeju dobrou chuť a budu se těšit zase příště, čau.